A všichni, já vás vítám u nového videa, dnešní video bude vlog. A je teda 9 hodin, já jsem teď stala. Upravím asi všechno. Dneska jsem teda poprvé z toho týdne spala s rozpuštěnýma vlasama. Protože už je to přece týden, tak tady si sedím buď tady v té díře, tady vám přečkám. Tady taková v díře a tam seď. A tady taková díře křečka. Já tady takové na vás bude koukat. Ten termán je podle. A potom v klece ještě šeli, která je tady není moje, to je ta pučená. Ti tady do zví koutečka, tady si musí být teplíčko, prosím tě. No a včera jsem si tady vydávala Šneka. A dneska jsem byla spolu s spuštěnýma vlasama. No a jak jsem s nima, tak prostě včera jsem se ho za celý týden vydala. A koukala jsem se na něj, jestli se teda jako zvětšila, nebo to díra nezvětšila, že jo. No, tak jakoby asi, já fakt se zvětšila na ty 3 mm. Ten týden. Já nevím, ale já jsem ho včera vydala. A mě teda začalo krvácet ucho. Ježiš, Pondo, sklidni hormona, mám musím vás požádat do klece, protože to fakt nepůjde. Já se vám půjčím, mám triko, mě už dneska bylo. Mám triko, takže jdu vám triko. No. Ups. A já jsem teda si ho vyndala, ucho mi začalo úplně v pohodě krvácet, jo, tak já si říkal jasně. Co nejlepší to mohlo být. No, takže teď už jsem se teda jako hodlala spát bez culíku, protože spát v culíku je dost takový bolestivý. Takže takový, no, lepší. Ale furt to není tak jako úplně zahojení kýpťou, protože prostě furt je to bolestivý jako prase. Takže, prostě mám takový docela oranžový, modrý nebo LED světla, protože mám vlastně zaplý světýlka, jsem si teď zapla, aby bylo lepší vidět. Protože prostě se mi nechce tam chodit z toho, kde si můžu, to jako, tam už bude jít světla. Takže, čím bych asi vám chtěla říct, že mám nový server, tím pádem, nebo nový server, mám tam nový vlastně v telefonu, jsem si přeinstalovala, takže a dával vlastně nějaký, ještě jsem tam dávala něco tak prostě, takže ty videa by měly být malinko, vlastně ta kamera, tady ta, čím si točím, by měla být víc, je vlastně, bylo tam dodaný nějaký, no prostě, že to bude líp vidět, to bude lepší kvalitu. No, takže posuďte sami, posuďte sami, jestli chcete. Jestli chcete. Teď tak to světlo, protože mi to jde přes to sklo tamhle. Koukám přesně do toho okna. A potom, když přijdu k tomu oknu, tak vypadá nějak tak. Takže posuďte sami, jestli to je v komentářích lepší. Nebo vám to přijde furt tak jako stejný. A nemělo to žádnou cenu. Protože já si osobně myslím, že to malinko lepší je. Byla prostě ten kamera byla zlepšovaná. Takže to nejde říct jako objektiv, protože to není jakoby objektiv. Ty bylo si selfie. No. Jináč teda... Jináč jako jo, furt doma nuda, tady má se někde nějaký řetězy, jestli to vidíte. Tady ty sračem. Mě to nejlepší sundala. No. Jo, takhle tady vypadají ty LED světýlka, počkejte, já si je nemusím otočit. Máme vlastně tadyhle takhle. No to nejde ukázat, prostě mi to jde tadyhle od trámu. Sám otočím, tadyhle mám trám. Ze zdola. Takhle to jde vlastně. Takhle to jde k lustu a od lustu, takže takový do takového prostě trojúhelníku a vypadá to strašně pěkně.
Takže tak. No. Já teda se budu doma, protože tohle jako neodlíčený linky, řasenka, no nevím, no. Linky, ale prý mám odlíčeno, takže tak vypadá moje pleť. Odlíčená je fakt, pěkná, víte. No, jinak teda fakt je taky, tadyhle prostě mě bolí tadyhle takový nos, kde smrkání. Bylo by těžký, no, že máte blbou rýmu. Tam musí být to sluníčko takhle silný, ještě už je porádu. Už vlastně tu takhle, tak vlastně tadyhle už se stmavuju, tadyhle už vidíte nic. Jo, což já si musím rozsvítit. Tak, a teď už něco vidět. Více, hlavně. No, já nebudu se malovat u okna, já se budu teda malovat já se nebudu malovat u stolu, já budu teda jako v oknu, protože prostě chci dneska k oknu. No a uvidíte ten rozdíl teď a potom. Takže já už jsem si namalovala, ještě teda nemám žádný vlasy, s kterými teda nevím, co budu dělat. Takový nechutný. No, až takhle teda projde ty. Není to zasychací rděnka, je to normální tekutá technika. No, já nevím, mně se tady to ličí docela líbí, a to prostě mám ráda metal, jo, ale tady to ličí se docela líbí. A krávím, on teda nejde tím ukavný do mostyrty, a nebo nevím, udělal si dám do culíku, asi jo. Bude to lepší, takže já si dám do culíku a tak a já nevím, jestli mám ještě dát točit ten vlog, protože vy chcete vidět toho baráku, že jo. Já to asi natočím, takže já nevím. No, já se dám něco dělat s vlasama, protože jsou fakt takový jako nechutný, no a tak. Myslím, že jakým vlastně baráku, já jsem to neříkala si do toho videa. Jakým vlastně baráku se mluví. Což vlastně vy sami zjistíte, ale mluví se o jednom baráku, kam vás teda vezmu, ale jsem teda by natočila roomtour, ale já nechci točit roomtour, mě to přijde prostě, když to není ten barák úplně můj, kdybych se ho já postavila logicky. Dělně, 14, tak jak se můžu postavit sama barák. Prostě, že ten barák není můj, mám ho vlastně, prostě není můj, tak nestavila jsem se ho já, čo ani jsem se ho já nekupovala. Tak jako proč bych dělat točit roomtour. Přijde vlastně blbý, když ten majitel nemusí vůbec přát, já tam není. No, takže já tam, ježiš, to slunce připitomnělý. Takže já si půjdu něco dělat vlasama, převleču se strýka. A půjdem teda, protože oni tam teď vlastně jsou tam, takže já vlastně čekám, nevím, kolik můžu být hodin, tak těch 9. Pryč už. Tak potřebuji, aby tam jenom nebyl v tom baráku, logicky, jako nebudu tam točit video, když tam někdo je. Majitele. Tam dneska přijeli. Já jen na chvilku, do 9. A v 9 odejdou, takže v pohodě, ale pokud tam chcete vzít, jakože, nevím, já si ty sundám, mě to komu nejde. Tady lidí jeden majitel, tady lidí a jdou tam pro majitelku a jedou domů si opět, takže tak.
Takže já si teď jako tak nějak jako budu skulturnit. Jo, něco na ty použiju, aby tam použila možná EOS. A víte si tady, co mám vlastně za EOS. A já nevím, jako co je na tom zajímavýho. Já tam mám ten Sweet Wind, ten bude máta. A dneska mám pár narty, což je pro někoho může být taky na prd. Já na narty, co narty použiju. Já na narty buď použiju, nějaký buď lesk. Permakol, já vám ho ukážu, ten tam asi nejvíc k tomu jde. Protože je takový nude a vypadá to takhle. Tak mu ukážu tu přední stěnu. Myslím, to video točila vůbec. Nebo ne. Je teda super, mám ho fakt extra ráda. Má i luxusní obaly, jak to je plný. Vidíte, jako samo jede, to je luxusní úplně, jo, prostě. Je to zavřený, já to vlastně jenom otočíte. Ono vám to samo vyjede, já to ještě ukážu jednou. On to samo vlastně vyjede. Má super aplikátor a ty mi teda k tomu jde nejvíc. A chutná jako Baileys. No to je docela blbě zavřít jednou, to vlastně se mojí děti. Takže tak. No, ten je lepší rozhodně. Takže já si jdu skulturnit, vy se prostě tím mějte hezky, můžeme udělat takový super selfie s hlavou dole. Jo, a já se dám. Takže já si jdu skulturnit, se nějak oblíct, nevím, co se na sebe vezmu. A ukážu vám outfit. Takže já jsem se rozhodla, že ten vlog vám tady pokašlu, že vám natočím extra vlog, kde bude jenom o tom baráku. Takže to bylo všechno, vám se líbilo, mějte se hezky a ahoj.